Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Rostě Václavek změnil svůj dech a tím změnil svůj život. Zaznamenal svá cvičení, zkušenosti a postupy a nabízí je zdarma na internetu. Nedávno mu také vyšla kniha, ve které všechny svoje poznatky shrnuje. Netvrdí, že se všichni mají chovat stejně, ani že jiná cesta není správná. Jednoduše ukazuje, co pomohlo jemu a nabízí, ať si každý vybere, co by mohlo pasovat na jeho život. Tak pojďte vybírat. Jsme ve Zlíně, v 10. patře obchodního domu s nádherným výhledem na město. Za hodinu a 3 minuty začne druhý den konference. Řekněme, že tomu nazveme konferenci Fenomén dlouhověkosti, kterou pořádají dámy ze sdružení, které si do svého názvu vetklo slovní spojení aktivace potenciálu. Je to tak. Potkali jsme se tady jako bodí programu. Bodí programu, to je dobrý. A já jsem hned, jak jsem věděl, že tu budeš, tak jsem říkal, holky, zavolejte mu, já si chci točit. A tak jsem rád, že jsi udělal čas a že teďka ještě než odjedeš domů, takže se spolu můžeme povídat. Znám tě z internetu, znám tě z YouTube, pár mých kamarádů bylo na tvých akcích. A říkali, že jim to změnilo život a že s tebou sranda. Já začnu úplně jako z opačného konce. Ty jsi nemocný člověk. No. Pořád jsi nemocný. Jasně, stále. A máš nějakou chorobu, která, že se jak vůbec nemůžeš hýbat. Je to takové zprosté slovo. Jako hypokalemická familiární svalová periodická obrna. Ano. Hypokalemická familiární svalová periodická obrna. Hypo-KPP. Jo, to znamená, že čas od času ti prostě vypne tělo? Ano, ne, jakože čas od času, velmi často se to dělo, bylo to vlastně tisíckrát opakovaně za život, ale nebylo to jenom jako vypnutí, ale když tam reálně vlastně dostáváš do stavu naprosté paralýzy, kdy nepohneš takhle prstem, třeba po dobu 5 hodin, takže si živá mrtvola, příčně průvované svalstvo vlastně udělá čau, protože moje genové nastavení, takzvané sodno-draselné pumpě v buňkách, vlastně o něco poposunuté v neprospěch toho draslíku. A proto vlastně ty buňky ho pořád vyžadují v obrovských objemech. Oproti normálnímu člověku je to asi 120 tablet denně, když normálního člověka může zabít 8 tablet. Jo, při té dávce vlastně toho draslíku. Může se mu zastavit srdíčko. Draslík se podává v celách smrti. To je vlastně jako to, co si píchneš do žíly, aby se ti zastavilo srdce. Takže my jsme takový jako alieni trošku, jsme jediná rodina v České republice, která to má v tomto obrovském vlastně jako měřítku toho genového narušení. Jo. A žije se s tím zajímavě, jako no, tím 38 let bylo fakt jako velmi, velmi specifický, jako ve spoustě ohledech, protože nemůžeš si dovolit, že jako někde... A to ti vyplo prostě někdy, takhle, boom, najednou. Ne, to není najednou, to není vlastně jako stav, který jako by se stal, jako že cítíš, najednou jako že uděláš, přichází, jako, asi tak, to no, že vlastně už ti začínají právě na základě toho chování k sobě, což jsem tehdy ještě nevěděl, že je to tím chováním, tak vlastně ti nastává postupná paralýza určitých částí těla, takže vlastně cítíš, že už tě to bolí. A pak vlastně, že už to jako necítíš, jo? Takže vlastně postupně to přechází až do toho stavu, kdy jako ty si vlastně, když jsi v tom stavu, tak si ani nezavoláš, nemáš jak, protože nezvedneš telefon, nevyťukáš číslo. Kolik ti je let? Mě je teďka 44, myslím. On říkal z 38 let, že to stím. Ano. Tak mi tam matematicky mi to nevychází. No. A to je to, o čem si budeme povídat. No, jako stala se tam věc, kdy, jako víš co, to je tak, jak se říká, že když už ti ten život tak nějak v žádných ohledech nedává smysl, že se takhle všechno posere, tak se tam musí něco jako přihodit, že? To je to pomyslné dno, kdy vlastně vztahy zhoří, tělo ti hoří, duše ti hoří, všechno vlastně jako už ti přestává dávat smysl přesto, že tvoje mysl si myslí, že dělá všechno pro to, aby to bylo v pořádku, a nechápe, jak je možné, že to v pořádku není, že se to všechno hroutí. To si myslím, promiň, že ti skáču do řeči, poslouchám tě na pětě jenom, že u tebe teda to je akcentovaný tou chorobou, to je jako peklo, ale já si myslím, že mraky lidí to analogickou situaci zažila. Ano. Zhroucený vztahy, život k ničemu, ráno se budí se stavem, jako dál si ani nechci žít, na co tady jsem, všechno je na hovno, co je toto za život. A prostě nemají... power, jako jet dál. No, já bych jako tady toto řekl vlastně, tak říká Bruce Lipton, říká nádhernou větu, je to v prostředí, ty blázny. A to je vlastně jako přesně ten klíč, je to prostředí v nás. Si vytváříme vlastně my. V prostředí, ne okolo nás. To je potom výsledkem. Prostředí v nás. To je výsledkem. No, to, co vlastně žije ta společnost ve smyslu vlastně toho prostředí vně,
tak je výsledkem toho, co vlastně ti lidé, jednotlivci v uvozovkách, mají uvnitř. Jo? Ale toto už je, je obrovský obrat oproti myšlení spousty lidí. Přesně to, co dělají ti kolem mě, no tak co já s tím nemůžu, tak jsem naštvaný, podívej se na ně. No. Ale ty říkáš naopak, ano, jak to já mám uvnitř, to žiju a tím pak měním, jak to vypadá kolem mě. Jo. A, a zase se na to ten člověk musí přijít, jo? Že možnost je, že ty to začneš jako analyzovat, říct, jde tam blbost, že se to vykládá za nesmysly, prostě jako to něco koupím, prostě vyřeším, ne zvenku, hotovo. A může to tak být, OK. Ale pokud se vevnitř prostě pořád necítíš jako dobře, něco tam takzvané, jak se říká, is missing, něco tam chybí, tak jako by bylo fajn se do toho nitra podívat. Jemně se tam vlastně podívat. Na chvíli se přestat zabývat tím, co je venku, co to ego strašně moc zajímá pořád a je zvědavé, že ta mysl prostě pořád jinak ukává. Se srovnává s ostatními, je hodnocení, co ti ostatní a já, přesně, aby mě nepodfoukli, abych nebyl zadebil. Tak jo, to je se na to prostě vyprdnout, podívat se vlastně dovnitř a to je to, že já jsem měl jako tu výhodu v uvozovkách oproti ostatním v podobenství té pokalenické obrny, protože mi dovolilo, já jsem to bral jako problém, jo. Těch 38 let života jsem to bral jako problém, ale potom jsem pochopil, až vlastně k něčemu došlo, tak jsem pochopil, že je to dar. A že je to jako big gift, že je to velký dar prostě, který mi dovoluje se sebou pracovat způsobem, kdy právě na onom chování k sobě poznáš, jestli jsi to podělal, jo, anebo jestli prostě je to pořádku. Ta nemoc ti vlastně dává vědět, kdy jsi ještě v takzvané homeostázi, rovnováze na buněčné úrovni a ty buňky prostě kooperují v pořádku, anebo kdy už to prostě posral a už v té homeostázi nejsi. A jedeš, fičíš na tom prostě egoistickém rámci, prostě bo chceš a to ještě, víš? Takže ty jsi řekl, že si z té choroby uděláš jako lakmusový papírek, no, který ti hnedka řekne, ano, na země. Rostě, ne, ne. Takže my jsme se stali kámoši a vlastně je to taková možnost udělat to jinak, jo? A říkám, já to říkám úhel pohledu, jo? Že ta věc zůstává stále stejná. Ale ten úhel pohledu mění naprosto vše, úplně vše, mění pravidla hry. Jo? A to je vlastně to, že ty si můžeš zase izolovaně rozhodnout na úrovni ega, že půjdeš prostě jako cestou, já nevím, cvičení. Jo? Tak jsem, tak jsem boxoval jak kreten, že prostě jako řekl jsem si, že jsem vyžraný, že mám prostě zánětu a když už prostě je to v prdeli a to v prdeli, tak prostě to vyboxuju a tím urvu to tím sportem, že já všechno to tam prostě jako nechám, že já vybiju to ze sebe. Zlepšení? Samozřejmě se to dostalo do naprosto fatálního stavu, že to tělo vůbec nechápalo, co mu dělám, protože já jsem nechápal, že jako dech má nějakou hodnotu, kooperace právě na buněčné úrovni, že existuje něco jako biochemie, biomechanika, vlastně kadence, formátu vlastně práce buněk, že existuje něco jako distribuce kyslíku z krve do buněk, že existuje něco jako buněčné dýchání, které umožňuje těm buňkám vyrábět energii, že existuje něco jako ovlivňování vlastně genového základu těch buněk v principu toho chování k sobě, což samozřejmě jsou věci, které té analytické mysli, toho běžného člověka ne, to jenom čas, ne? Dětská, auto, robotu. Jasně, prostě dýchám, to je toho. Tak, prostě dýchám, co tam jako vymýšlíš. Jako, no? To je vlastně věc, kterou zase můžeš udělat, akorát, že se vlastně hovno změní. Jo? To znamená, ty furt budeš prostě v té prdeli, furt se ti bude blbě stávat, furt se ti bude blbě spát, furt prostě přes ten den jako tam něco nebude fungovat, furt budeš takový přinásraný. A to má spousta lidí ten den. Říkaj, na tohle nehleď, no. Jako, nebo na tohle seru. Tak, jako, tak, tohle je dobrý, tohle funguje, toto jak štáš, tyhle mě vadí, tyhle, ale to je život, takhle to chodí. Tak. Takže to jsou vlastně jako věci, kdy jelikož se změnilo něco, co za normálních okolností nebo úhlu pohledu západní medicíny je neměnitelné. Ono v určitém hledisku to je neměnitelné, ty geny se nezměnily. Oni tam jsou špatné. To, co se změnilo, je realita toho těla. V principu toho, že ten gen, ty vlastně jako my máme za to, že ta genová materie, to, co tam ten základ, je vlastně to, co nás ovlivňuje. Tím, že ten gen mám, tak prostě nějaký ano, jsem. Ano, ano, to je bráno jako paradigma, tak, takhle to je. Akorát, že princip epigenetiky, to znamená epi je nad, a vlastně hodnotí právě ono chování k sobě, ne jako, že jsi hodný nebo zlý, ale chování vlastně v principu těch základních systémů, jako je dýchání, jako je mentální nastavení, jako je propojení, pohyb, řeč, spánek, pohyb, dech, spánek, dech a tak dále. Tak vlastně v tomto ohledu najednou se mění ty pravidla hry v těch buňkách a ona replikace, opakování těch buněk se děje za jiných okolností. Jo? Hraje tam, my jsme tady teďka měli právě ten workshop na téma dlouhověkosti ve smyslu toho, jak to může. A neříkám, že to tak je. Nejsem 120 letý kmer, abych měl právo mluvit o dlouhověkosti, proto to beru jako hypotézu, která je ale právě v té praxi, protože mě zajímá ta praxe, mě zajímá ta reaktivita. A ten princip je v té praxi je to vlastně jednoduché. Když si to nadělíš a jenom to vlastně pozoruješ, to znamená nehodnotíš to, neuzurpuješ vlastně pozornost na ten problém, v mém případě na tu hypokalemickou obrnu, což já jsem si myslel, že je problém,
ale vlastně začíná tě zajímat ta cesta z něj. Jo? Mm-hmm. Ten princip toho buddhistického vlastně pojetí, že neuzorpuješ pozornost na utrpení, ale na cestu z utrpení. Mm-hmm. To je vlastně možnost, jakým způsobem změnit ten úhel pohledu. A mě to právě zaujalo, protože to, co se událo v těch 38 letech mého života, byl kontakt vlastně se studenou vodou, já jsem nenáviděl studenou vodu bytostně. A jelikož jsme prostě tam, já už jsem o tom xkrát říkal, tak to nebudu prodlužovat, i v té knize to je, i na našem webu to je. Ale potkal jsem tam vlastně jako na jednom večírku mého kamaráda Ivo Šmukera, vlastně šéf trenéra baníkovských brankářů. A on mi vykládal o tom, jak se noří do ledové vody, víc do ledu. A já jsem tehdy nesnášel studenou vodu, nenáviděl jsem to bytostně. Ale vypadal prostě vyrovnaně, vypadal, že to tam všechno hraje, víš, jako působil klidně. A to tam všechno takové jako fajně. Hladilo, jak se říká. To nic toho tam u mě nebylo. Tak jsem si prostě řekl, co ty asi tak rostí můžeš ztratit. No a v únoru jsem se rozhodl, jako, že se jdu do Besky, do Setnického vodopadu. Jako palice si tvrdá. Což je jako samozřejmě blbost, nikomu to nedoporučuju, ale jako není to jako úplně dobrý. Ale když se rozhodneš, tak to s tebou jen tak něco nepohne. Ale na druhé straně to způsobilo něco, co by se za normální okolnosti nestalo, kdybych si to jako připravoval, víš, a nějak jako řešil na úrovni té mysli. A když jsem se intuitivně prostě tak nějak jako rozhodl, že mi to tam vedlo, tak já jsem byl hlavně rozhodnutý tam umřít. Jo, to byl ten základní vlastně element, protože já jsem věděl, že to nenávidím, že to moje tělo prostě bude odmítat a v únoru jako jít do vodopadu, do Beskyd, jako fakt není úplně jako ideální nápad v tomto pojetí sebe sama. Ale bylo mi to jedno už. To je vlastně ten for, že mi to bylo jedno, jak to dopadne. Byla ti jedna smrt, bylo ti jedno, jestli prostě se tam něco stane, ale jak říkám, jako nikomu to neradím, aby to dělal. Mně se vlastně tam přihodilo to, že se mi na tom začátku bylo strašné, protože jsem tam řval, jako tam žádný, jako víš, jako žádný takový jako zenový stav nebyl, nic takového se mi nedělo. Bylo to jako fakt strašné. Ale potom, když vlastně se to tělo na té úrovni vlastně toho mentálního jako odsudku z toho dostalo, tak tam fakt nastal jako poprvé v životě klid, jako, ale jakože klid, který jako neznám. Poprvé v životě. Protože já jsem vlastně celý život žil v kontrole. Protože nemůžeš si dovolit vlastně ten klid, protože ty prášky těch 6 hodin, ty cykly 6-hodinové, ti nedovolí žít vlastně v klidu vůbec. Jo? To vlastně pořád musíš předjímat, co by se mohlo stát, kde by. Jo? Musíš vlastně se připravovat na všechny situace jak v šachách. Musíš mít 6 kroků dopředu připravenou, aby vlastně se nestalo. Jo? Na dovolenou, kdekoliv, vlastně jako všechno musíš řešit. Všude musíš mít jídlo, připravené pití, protože je to sůl, ta draselna, takže to ti rozežírá, žaludek, musíš mít obrovské množství vodezního materiálu, aby vlastně ti se toto tělo zvládlo vlastně v tom obrovském množství pojmout a obrovské množství pití. Takže to všechno vlastně se tam pořád té kontrole muselo řešit. A samozřejmě v určitých ohledech já to stále do jisté míry jako musím řešit, protože v momentě, kdy to takzvaně podělám a o to tělo se nepostarám, a to se jako sem tam děje, že? Protože máš nějaké aktivity směrem ven, ten režim vlastně té homeostáze, té rovnováhy se tam prostě jako neudrží a ona hnedka, já čau, maestro, tady jsem. Takže to je jednoduché, to není žádný kouzelný proutek, víš, nehrajeme se na žádné prostě jako, že si tady jako někdo vymyslí, že smaže gen, který tam prostě jako máš, příroda ti ho nějakým způsobem nadělila a že jako ty si jako vyhrál. Ne. Nevím o tom, že ty jsi začal pracovat způsobem, kdy nerozporuješ sebe sama, neútočíš na sebe sama, protože to byl útok, že jo, tam moje vlastně ten odsudek té nemoci byl útok a vlastně bojoval jsi se sebou, což není úplně dobrý nápad, jako jo, že nemůžeš vyhrát tam nikdy. Takže když jsem přišel na to, že ten boj není cesta, ale že cesta je vlastně přijetí té situace a možnost vlastně s tou situací pracovat. V radosti, pracovat v radosti, jo. To je jako takhle. Bavíme se druhý den. Jseš veselej chlap, upřímnej chlap, otevřený chlap. I bylo x tématy, co se ti lidi ptali. Řekneš to tak, jak to prostě je, že si člověk řekne, tyjo, ten se toho nebojí, ten to tam pošle. Vypadáš naprosto spokojený, vyrovnaný člověk. A já jsem teď ve tvém vyprávění v situaci, kdy jsi připravený zemřít, je únor, vlezeš do vody s tím, že to prostě bude strašný a ono to je strašný. A najednou to udělá klik a ty se poprvé v životě cítíš dobře. A to je proto, že ti odejde mysl. A tam vlastně to bylo to ono zjištění. Jo. Že vlastně díky tomu, že jsem se poprvé jako byl schopen oprostit od toho mentálního, kontrolovaného, analytického, srovnávacího, vlastně brutálního egouše, který tě tam pořád jako nějakým způsobem... On je vlastně vytažený z toho těla ven, ta mysl.
a má pořád tu tužbu tě hodnotit. Ano, hodnotící prvek. To je vlastně ta katastrofa, která se těm lidem děje, že jim nestačí, že jsou, ale musí být nějací. Jo. A to je ten průšvih. Že v momentě, kdy potřebuješ být nějaký, tak se dostáváš vlastně do toho rámce srovnávání, protože když jsi nějaký, tak potřebuješ o něco jiný než ten druhý. Jasně, ale hlavně nějaký, ne, ale aspoň nějaký, jaký jsem. Ale nějaký, jak si představuju, že by bylo dobrý, abych byl. V budoucnu, že to bude lepší. Ale to je nekonečná, to je nekonečné dílo. No, s tím prostě se nedá nic udělat. Vlastně ono v biznise, že jo, se to dělá jako základní práce se sebou, protože vlastně to cílování, nastavování si cílu, že jo, vede, že ty se tam jako nastavíš tu mysl. Teď to potáhneš vlastně tou pozorností v té mysli vlastně na tu cílovou hodnotu. A v tom biznise to jako fakt funguje, jo? Protože ono ti pomůže. Tento a to ego, je ale smlouva s ďáblem. Tak, to je smlouva s ďáblem. Jo? A energeticky samozřejmě ten projekt, který máš, nebo firma, nebo něco, je samozřejmě úspěšné mega dílo tvé mentální vlastně jakoby struktury, to je v pořádku, ale na úrovni vlastně toho těla se tam vlastně nic moc dobrého dlouhodobě dít ani nemůže. Tohle je strašně zajímavý. Já často cituju rozhovor s Johnem Mattonem, s koučem Steve'a Jobse, který, já jsem čekal, že potkám prostě právě tvrdýho, ostrýho chlápka tohohle stylu. A on byl, a vy jste si hrozně rozuměli. On říkal, ne, zranitelnost. To, co cítím já, musím promítnout do své práce, jinak to nebude to nejlepší, jinak jsem pod svým potenciálem. A vlastně, že i v tom biznisu ty nejlepší věci se dělají, když člověk je právě v té homeostáze i psychicky, i fyzicky. Tak, že jo, to je. A to je vlastně, my jsme si to uvědomili s Peťkou, partnerkou a ženou mou, a tak jsme si to uvědomili v momentě, kdy vlastně Pět pilířů zdraví, ten náš projekt, začal díky tomu, jakým způsobem se ti lidi sebou sama pomáhají, tak z logiky věci začal prostě nějakým způsobem mít nějaký dopad, dosah. My jsme ještě vymysleli takový ten princip pošli to dál, protože vlastně mě oslovil film Pošli to dál, je to nádherný počin, je to úžasné dílo, které vychází vlastně z pravdivého příběhu. A té jednoduchosti vlastně toho, jak se to dá po těch lidech posílat dál, jsme to prostě před těmi 5 lety udělali. Jo? A ten princip Pošli to dál není založený na tom, že ty jako řekneš, hele, ty vláho něco, co tady jako ten bolest dělá, to je jako super, to zkus, to není Pošli to dál. Jo. To je vlastně jako debilní schéma egoistického rámce, který ví o něco víc než ten druhý, a proto má potřebu velice rychle mu to jako prostě jako předat. Jo. Toto se je sdílení z deficitu, nemá to žádný smysl, nemá to žádný význam. Všechny strany tratí. Sdílení z deficitu je super slovní spojení, to je výborné. Ale k momentě, kdy to otočíš a začneš pracovat na sobě, přestaneš to hodnotit, začneš si užívat vlastně tu práci na sobě právě v principech dechu, studené vody, mentálně přenastavení, pohybu, propojení to s příjmem, jo? Takže teďka budeme třeba program Pusti a dech v souvislosti s relací, nad ním nádherné věci, které se tam vlastně dějí těm lidem, díky ním samotným. A ty si změníš vlastně nastavení sebou sama. Sebou sama. A to, že to uděláš ty sám bez ničeho zvenčí, ten for je v tom, že tobě neskutečným způsobem vzroste sebeúcta. Jasně. Sebeláska, self-respect a ten konflikt, který byl vevnitř, udělá. Ale tak já musím jako dodat, aby si to někteří nemysleli, to není, že jsem sobec a teď všichni padně teda zadek. Takže tady je mír. Špatně vymyslí, jako my si to tam špatně jako natáhneme z toho dětství, že nám někdo řekne, že jako je nutné se starat o druhé. A Pepičku, nemyslí na sebe. Ano, jo, a že ty, tak si to vysvětlíš jako to dítě, aha, tak já nesmím vlastně jako vůbec jako se o sobě jako nějaký... A nejvíc se chválí ti, kteří naopak o své újmě pomáhají svému okolí, jako prostě. Je to ta touha pomoci, že jo, když se neumíš pomoct sobě, no tak jako prostě máš tužbu pomáhat. A, pak to, a buď je to útěk, anebo je to tak, peklíčko, a je že to nejsem schopen. Na úkor sebe sama, nebo na úkor vlastně jako té toho dopadu těm ostatním. To znamená to, co jsme poslali jako dál my. A neříkám, že to je dobře, nebo že to je pravda, ale je to možnost, jakým způsobem to udělat, je, že jsme tím lidem řekli, že až se nasytí sebou sama, až se vlastně jako sám sobě, ten člověk vlastně jako nějakým způsobem v té praxi toho, té změny, uchopí tu energii, že bude cítit, že mu je prostě fajně, jasně. Že to tělo se směje, že mu je na buničné úrovni. To tak ale je, no jasně. Takže se ten prostor zeptá sám. A ty nemusíš nikomu nic vykládat. A pošle se to samo způsobem, který potom z toho přebytku je ziskový pro všechny. Protože v momentě, kdy se tě nikdo neptá, tak můžeš držet hubu, je to pro tebe znamení, že se máš starat o sebe a než vás dát někomu nějaké prostě capiny. Protože to nikoho nezajímá, zatím prostě tam nemáš, jsi tam deficitní, tak se starej o sebe, to je v pořádku ta informace. Nikdo se tě neptá, tak se starej o sebe. Až se ten prostor zeptá, tak je to pro tebe vlastně ta možnost zjistit i na sobě, ha, tady už je nějaká energie, kterou do toho prostoru vysílám,
která už jako říká, hej, ty blaho, ty jsi zajímavý, to by se tam něco stalo, co se ti tam přihodilo, ty jako vypadáš nějak jiné. A to je ten moment, kdy můžeš začít vlastně ne radit, ale jenom jednoduše naťukávat, to je taková ta horméze, jo, že ty vlastně jemně naťukneš a necháš být. Mm-hmm. Neděláš tomu člověku obraz toho, dělej to jako já, každý to máme úplně já jinak. Já to dělám takhle, zkus to. Zkus cokoliv, co prostě uznáš za vhodné, co tobě, díky tobě samému může pomoct, nebo tobě samému. Na polárních výpravách platí pravidlo, první se postará o sebe, pak pomáhají ostatním. Díky tomu sám nebudeš průser pro celou expedici. Ono to zní tak jako frajersky, jako dám ti svoje jídlo, svoje pití, já to nezvládnu. Ne, nezvládnu. První musím vědět, že je perfektně obstarané moje tělo, protože pak sice dobře, dneska pomůžu kamarádovi, ale zítra bude celá expedice zachraňovat mě, takže ne. Držím ti palce, Fani, jde ti o život, jasně, tak to je jiná. Všechno měníme, mění se program, ale dokud normálně šlapeme a fungujeme, já se musím najíst, já se musím napít, všechno musí být v pořádku, žádný zranění krev. A když já funguju a mám přebytek, skvělý, jdu ti pomoct. Ale do té doby je i nefér, abych po tobě chtěl, abys mě pomáhal. Protože já, když už jsem tam vyrazil, tak mám být schopen se postarat o sebe. To je paráda, jak se to potkává tady v těchto věcech. Jako to je ten obrovský respekt tomu, co vlastně ty děláš, jo? Tak tady to jde vidět, jakým způsobem v tady těchto podmínkách se to samo vytáhne. Ta podstata, tam jak to je očesaný do nás, tak ty věci tam prostě takhle jsou. No. Jo, ten diskomfort, tím nádherným způsobem, to je s čím pracujeme. Jo? Já tomu právě říkám, že bez diskomfortu neprobíhá adaptace. Jo? To znamená, pokud ty jsi v nějakém komfortním stavu, kde jako hníješ, rozumíš, hnípeš, žádná adaptace tam vlastně, jo, je tam adaptace právě na to hnítí, jo, vlastně jako mentálně i fyzicky vlastně to tělo je v žumpě. Odchází. Jo, přesně. Takže když ty tam vpustíš tam nikoli chronický stres, ale ten jemný, proto je to jemný, ale funkční, ten ta základní premisa toho našeho projektu, je v té jemnosti vlastně i toho stresového aktu, který ti tam jenom jakoby pošťouchneš, redukované dýchání, otužování, pustování, mentální přenastavení v té jednoduchosti, protože proto ego je to očistec, jo? Když vlastně pracuješ s zjemněním objemu toho myšlenkového toku, kterého tam je až 70 000 myšlenek denně. Jo? Takže to jsou věci, které krásným způsobem postupně, pozvolna, a to je zase ono, jo? Pozvolna mění tu situaci na buněčných strukturách. Evoluce, ne revoluce. A ty vlastně jako místo toho, aby v tom egu si chtěl mít co nejdříve hotovo, aby už to bylo lepší, aby výkonnostní přístup k věci, tak se na to vyprdneš, protože přece ty nepotřebuješ spěchat. Ty chceš, aby ta funkčnost probíhala přece co nejdéle. Takže tě nezajímá, kdy to skončí. Protože právě by tě mělo zajímat, prostě, že to nikdy nekončí. Jo? A proto ti lidi, když jsou nastavení blbě ještě, jako v té hlavě, neříkám, že blbě, prostě mají vytažený to mysl prostě jako jinak, tak je zajímá, kdy už to bude lepší a aby to bylo co nejrychleji. A víš proč? Protože potom už potřebují zase mít tu situaci, aby se na sebe mohli zase vysrat. Mm-hmm. Proto je to zajímavé. Splněno, jdeme dál. Tak, jo? A to je vlastně ta věc, že to si nikdo neuvědomí, že ta mentální popelnice vevnitř tě tam furt tahá v tom rushi, v tom spěchu. A vlastně tě tam jako tahá do těch nových a nových, ta zvědavost, že a teďka ještě to, říkal jsem mu hledači, jo? Ty tam vlastně furt hledáš, ale pořád tam nespokojenost, ta dukha, jak se tomu říká, tak tam pořád tě trýzní vevnitř, furt tam něco chybí, jo? No ty tam chybíš, bo tam nikdo není. No, je to venku, nikdo není, jsou to tykadla natažený prostě. Je tady naprosto cesta Rosti Václavka, naprosto praktická. Lezeš do vody, nějak dýcháš, nějak prostě konáš. Cesta Rosti Václavka mentální, myšlenková. Vracím se do sebe, vracím se k sobě, tady musí být první pořádek a když vznikne otázka zvenku, pak odpovídám. Ale tím, že já jsem v pořádku, tak prostě metra půl malého světa kolem mě je fajn a případně i o kousíček dál. To jsou tyhle ty dvě cesty. A nad tím je tvých pět pilířů zdraví. To jsou... Pět pilířů zdraví vlastně je to, co přihodilo to, že je to jinak, jo, než to bylo předtím. To znamená, s tebou, s tvým životem a s tou informou. Já jsem to jenom vlastně jako, já jsem to v jeden večer jsem to napsal. Jo, to byl jenom takový jako nápad. Já vlastně jsem si sepsal to, co mi vlastně pomohlo, víš, za toho půl roku té změny. A jako jsi říkal, ty blaho, tak je to tady těch pět věcí, jako v jednoduchosti řečeno, tak to prostě je pět pilířů zdraví, protože mi to přineslo zdraví po všech vlastně směrech. Ať už fyzické, mentální, duševní, prostě je ti fajně, prostě raduješ se jako z toho života. A není to o tom, že jsi zase víš na nějakém jako obláčku a že jsi tam jako prostě najednou super happy. Ne,
si to nedovolíš prostě vidět při násrany, ale není to toto, jo. Není to prostě maniodepresivní akt, horská dráha, ale je to jemnost i v té oscilaci kolem té rovnováhy, kde už si dovolíš bez problémů, prostě jako, když si chvíli radostný, no tak v té přírodě existuje něco jako reaktivní, vlastně nějaký deficitní stav, který dorovná právě tu jemnou dominanci, jo? Ale nesmí to být právě ta dopaminová prostě obrovská šílenost, kterou si děláme my. No. A já věřím na to, že jako opravdu cítíme, když je něco špatně. Že když se fakt jako zastavím a začnu slyšet sebe, pocity těla i myšlenky a všechno, tak si řeknu, třeba je to teďka jako období, kdy to je hutný, ale je to všechno fajn, cítím to. A nebo si řeknu, jako, ale něco je špatně, já z toho nemám radost, nebo něco mě štve, něco tlačím někde přes zuby, nevím kde, ale někde. Já fakt věřím tomu, že to člověk jako může cítit. A tady tyhle ty pocity, které já popisuji, které člověk často může brát jenom blbou náladu, ty jsi schopen říct, že to je zpráva o mně? To je jenom zpráva o tobě. To není zpráva o nikom jiném. Jo? Veškeré vlastně věci, které se ti dějí, jsou zpráva o tobě. Skvělý. Jo? Je to vlastně převzetí zodpovědnosti za svůj život a je to jediná možnost, jakým způsobem si přestat lhát do kapsy. Jediná možnost. Jo? Pokud prostě jako máš za to, že tvůj stav, tvá nálada, tvé zdraví, tvé nastavení a tvé štěstí je záležitost někoho jiného, který ti to způsobuje, tak samozřejmě nemůžeš vyřešit nic. A samo to. Že jsi oběť. Jo, nejsi tvůrce. A sám jsem se tou obětí udělal. Ne oni. Nikdo to já neví. Jsem to rozhodl. To je věc. A ten for je vlastně, že jak jsi mi říkal o tom všimnutí si, tak to se právě může stát jenom v momentě, kdy zpomalí. To se nemůže stát, když jsi v tom raši, když jsi v tom vlastně jako mentálním, tvůrcovském nebo depresivním, vlastně úzkostlivém, strachujícím se bytí. Protože ti to ego nedovolí. O, není špatné nebo dobré, ono je jenom nevědomé. O, ty nejsi si vědom toho, že je něco jako prostě blbě, přestože jako podvědomě cítíš, že to tam jako neúplně dobře hraje, o, ale nevíš. Ale prostě protože ti někdo furt vykládá, tady ten produkt, tady to si kup, aby ti to pomohlo, no tak furt fičíš prostě dál i v tom seberozvoji. A jedeš jak namydlená myš, jo, a nechápeš, že cesta není v tom, že prostě máš dělat víc, jo. Ale my. Pohodně. Ale vědomě. Ale chtěně, autenticky. Představ si, že v přírodě je nastavená energie a energie forma tak, že energie se tvoří jenom v klidu. Ona nikdy nemůže vzniknout z pohybu. V pohybu se spaluje. Potřebovala. Znamená, ať už je to fyzický pohyb nebo mentální pohyb, který je ještě daleko, daleko prostě větší průšvih než ten fyzický, tak v tomto aktu ty tu energii spaluješ na buněčnou úrovni. Když jsi v klidu, říkáme tomu třeba spánek, nebo na autonomním nervovém systému ovlivnění tzv. Parasympatické větve, kdy si vlastně díky dechovým technikám nebo jakýmkoliv vlastně jiným aktům, ale ten dech k tomu vede naprosto nejjednodušším způsobem a nejčistším a nejefektivnějším, tak si to nadělíš, tak vlastně to tělo je schopno odpočívat reálně a dát ti něco, co za normálních okolností dostupné není. A to jenom proto, že si tu jemnost a to zpomalení neumožňuješ. A jenom proto, že toto ego odsuzuje místo toho, aby praktikovalo. Jo? A to je ten princip je založený na tom, když já ti dám příklad, jednoduchý jeden za všechno. Pokud já udělám toto, nebo nosem, jinými slovy je to hlasitý projev dechového vzorce. Jo? Říká se tomu hyperventilace, předýchávání. V krvi, v tento moment, když jsem toto udělal, se stane jedna jediná věc. Kdyby jsi dal oximetr, to je měřič vlastně saturace kyslíku v krvi, tak jsi na stovce, máš tam 100%. Jestliže máš 100% čehokoliv, kdekoliv, tak víš, že dávat tam více není dobrý nápad, protože zvýšíš jenom tlak. Pokud spěš někde, kde je 100% ještě další, tak samozřejmě zvýšíš pouze tlak. Onen tlak v té krvi, které tam máš 125 000 kapilár, jo, v tom těle, třikrát kolem rovníku, tak se tím zvýšením tlaku zvýší takzvaná afinita, neboli přilnavost mezi hemoglobinem a kyslíkem. A on se na ní vlastně přilepí. Pluser je, že energie nevzniká v těle v krvi, ale vzniká v buňkách. A pokud ty ten kyslík uzavřeš vlastně v té krvi, uzamkneš ho tam, do těch buněk se nedostane nic, nebo velmi málo. Nemůže vznikat v těch buňkách takzvané buněčné dýchání, nemůžeš vytvořit díky tomu buněčnému dýchání takzvané ATP, adenosin trifosfát, tedy energii, na kterou fičíš. A musí toto tělo využívat jenom z jídla, takzvané anaerobní glykolýze, kde ale bohužel oproti využití kyslíku
využije 19x méně energie, protože z jídla využíváš jenom dvě molekuly ATP, no, což to z kyslíku 38. Rozpad areozin trifosfátu, no, areozin difosfát je jedna z energeticky nejbohatších operací, které se v těle dějí. Jo, Krebsův cyklus prostě jako a samozřejmě oxidativní fosforilace a dechový řetězec prostě navázaný potom ty tři fáze, které se dějí jenom za přítomnosti kyslíku, jsou ty části, které bez kyslíku možná nejsou na úrovni buněk. A pokud ty tam ten kyslík nedostaneš, protože tvoje ego říká, potřebuju ještě rychleji, dál, hloub a je mu úplně uprdele, jak u toho dýcháš, protože v tom těle nikdo není, jak jsme se bavili. Potřebuje prostě ten výkon, potřebuje to srovnání, potřebuje lepší, rychlejší, hlubší, vyšší a nevím, jaký deště. Nestačí mu, že je. Jo? Musí být prostě nějak, já musím to dokázat někomu. Otázka komu. Jo? To je jako velká otázka komu, to tam pořád potřebuješ dokazovat, jo? Že jsi dostatečně dobrý, potřebuješ to poklepání na to rameno. A když ti tady ty věci dojdou a vzpomeníš a zjistíš, jak ta energotvorba tam začne hrát úplně jinou hru, protože ty místo dvou molekul ATP najednou vyrábíš 38, 19x více energie a to tělo začne žít. To tělo začne energeticky být tak nabuzené, tak nabušené prostě a ty nechápeš, že prostě se to děje tím, že jsi zpomalil. Že prostě jsi začal všímat toho, že dechový vzorec není jenom nějaká jedna paní povídala, a není to jenom věc, která se děje v nějakých meditacích a v nějakých lotosových květech. To bavíme, ale že ti dává vlastně možnost pracovat se sebou způsobem, který třeba teďka už, že jsem si udělal master instruktorství na Oxygen Advantage, co jsou techniky vlastně funkčního dýchání pro sportovce. Udělal jsem si master instruktorství na Buteyko techniky, co jsou zase techniky pro práci s astmatiky, alergiky, lidi dušnými, neurologickými vlastně zasaženými těmi postiženími na úrovni vlastně dechového aparatu. A tam zjišťuješ vlastně, že když to ten člověk uchopí i třeba ve smyslu vrcholových sportovců, kde vrcholový sport je vlastně ego, to je jako jedno velké ego, kde vnést jakoukoliv homeostázi je, to je fakt jako prostě jako pecka sledovat vlastně, jak to tam jako ten prostor funguje. Jo? Nicméně daří se v určitý kohadek. Já myslím, že jsou sportovci, tak, kteří naopak právě z té rovnováhy mají tu obrovskou sílu. Jako i v bojových umění. Právě jako teď pracujeme s Jirkou Procházkou. Že ten mě napadl. Takže vlastně s ním dělám rok a půl, vlastně spolu spolupracujeme. A to je právě jeden z lidí, kteří už jsou vědomi toho, že ta cesta není směrem ven, ale že ta cesta je vlastně jako tou kultivací sebe sama. A dokáže už si tam, i když je to i v tom jeho světě složité, protože samozřejmě jsou na něm obrovské tlaky, je tam obrovské množství vlastně jiných věcí, které on vlastně musí dělat, ale ví, že nějakým způsobem to energeticky prostě prospívá, že to funguje, praktikuje to, nehodnotí to, praktikuje to. A právě proto jeho fyzio vlastně klučinu, který Filipa, který s ním vlastně trénuje, tak jsem vyškolil v té oblasti Oxygen Advantage, aby ho měl pořád u sebe, aby vlastně jako mohli vlastně spolu už si to dělat jako víš, jako na té jednodenní bázi. To je vlastně věc, kdy mi to dává smysl i v tom principu pošlitoral v tomto oboru, kde vlastně už jsem vytvořil 150 instruktorů Oxygen Advantage v České republice, kde vlastně to nechávám být ten svět. Já prostě s těma lidmi to udělám, jakým způsobem je proškolím a nechám jim 100% jejich energie. Nezajímá mě to prostě, protože nemám za cíl být někde fyzicky a jako na sebe uzurpovat pozornost. Já mám rád, když jsem v přírodě, když si tam zajdu do studené vody, když se zajdu na hory a když máme zpětku vlastně prostor pro sebe, pro rodinu a pro malou. Jo? A to nejde udělat, kdybych to postavil jako firmu, to nejde. Jo? Takže v momentě, kdy to obrátíš, je ti to takzvaně prdele, jestli si to někdo vezme, nebo víš, jako co si s ním dělá, protože spoustu lidí nám říkalo, no hele, tak to někdo ukrade. Říkám, tak když to ukrade, tak to pošle dál, ne? A to chci. Jo. Tak jako, a zase je to o tom, jak jsi nastavil hlavu. A to, že on má jako prostě něco s tím, jako víš, že to je jeho svědomí. To se mnou nemá nic společného, to monetizuje někde nějakým způsobem. To nemá, jako, to nemá se mnou to nic co do činění, jo. Takže to jsou vlastně věci, které ti tam zjednodušují tu práci a jelikož 99% věcí máme zdarma, necháváme to těm lidem v těch dýchancích, v těch vysíláních, nebo vlastně formou jakoukoliv další, která se vlastně pomalu postupně tvoří, tak máme možnost, i když jsme jenom dva s Peťkou, to vlastně řešit v rámci desítek tisíc vlastně lidí v současné době. Tak tam je. A základní akt, který tam vzniká, je ten, že neříkáme, že nikomu pomůžeme. Já vlastně všude, kde jsem, tak říkám, a proto to řeknu i tady, že já jsem se neže rozhodl, ale pochopil jsem právě díky té nemoci mojí, že jediná možnost, jak si pomoct, je nebýt pro ty druhé, jako ve smyslu té pomoci pořád, touhy po té moci, ale že dávám možnost jenom, aby si ti lidé přišli na to, jak si můžou pomoct sebou sama. Takže tady máš nástroje, tady máš možnosti, tady máš souvislosti, protože ty dýchánky víš jak,
To není jako 3minutové video, které máš v těch feedech, jak to feature v angličtině marketingu, je prostě jako víš klíčky a tady, tady tím tě zaujímá, pojď, tady to si kůl, magnetek a to. Máš to tam prostě v hodinovém souvisejícím vysílání a chceš, vem si, nechceš, úplně v pohodě. Jdi prostě do feedu, krm se tam těma prostě nekonečnýma videama prostě a traf ten čas a nechej si ho krást prostě druhými. My to máme založené na tom, že ten člověk ano, on si tam něco poslechne, ale neposlechne si to jenom. Protože součástí toho dýchanky je vždycky praxe. Ať už pohybová, dechová, mentální, vždycky je tam praxe. A výsledkem je, že vem si, já tě nachyknu, je, že ta sebe sedí do prdele prostě od toho počítače nebo telefonu nebo čehokoliv, kde to najdeš a běž praktikovat, hned to vyzkouším. A jak proto vznikla vlastně ta kniha, protože ona dává potom možnost zase lidem, kteří nejsou blízko té elektronické jako formy. A Albatros nás sám oslovil, že to změnilo vlastně jako kvalitu života některým tam jako lidem a šéfredaktorům, tak jestli bychom prostě to nemohli napsat. Tak jsme říkali, že jo, to napíšem, no a stalo se to nejprodávanější knihou předprodej v Albatrosu vůbec. Jako, že je to prostě jako věc, která je super, že se děje, že my to přijímáme s obrovskou úctou, respektem a vděkem. Na druhé straně nehrajeme na falešnou skromnost, protože ty věci jsou fajn. Oni prostě jsou fajn, jo. To je jako věc, kdy ti to jako fakt ti to tam jako vevnitř jako hraje, rozumíš, jako dělá to dobře. Takže tam jako není o tom ty jako, víš, jako to jsou takové ty hrátky právě, že jako sobectví, tak jak se o tom bavil, jo, nebuď sobec, že? A to prostě jako, ty si to tam jenom, je důležité, aby to nebylo na úkor druhý. Je důležité, aby si to jenom vlastně, tak jak se říká, že třeba rozdíl mezi přesvědčováním a manipulací, jo. Přesvědčování je jedna rovina, kde vlastně je tam win-win pro všechny a manipulace je vlastně rovina, kde přesvědčuješ na úkor té druhé strany. To je vlastně věc, když to pochopíš, zase ten princip mentálního aktu práce s druhými, ti to velice jednoduše dojde, že prostě pokud ty budeš cokoliv dělat a uzurpovat energeticky na úkor toho druhého, jenom protože ty z toho chceš mít profit, tak vždycky to bude blbě. Jasně. To dopadne prostě blbě. Vždycky tam bude blbý kořen, který nerozpozná a někam mě to ustřelí. Nikdo nemluví o tom, že tolerance na CO2 je daleko důležitější pro tvorbu energie než kyslík samotný. Protože bez CO2 se ten kyslík dotek u něk nedostane. Neřeší konflikt, ale právě funguje v oné rovnováze, v homeostázi. A dojde ti, že bys tady na tu chvíli mohl být jako aspoň jako trošku veselém nastavení, užít si to. A ne si tam ještě darovat jako utrpení, že máš právo na to, jak bych nestaný. Tak dobře, do splavu ne. Ale já potřebuji ten první krok, ten člověk musí udělat, že budu sedět a nebo se i dívat na to naše video a říkat si, aha, tak já to zkusím cítit. Dívej. Se nestane. Díky za pozornost a zájem, pokud chcete i pokračování, pojďte na herohero.co/Petr Horký. Mějte se krásně, ahoj. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.